Vít Masáre s tématem Myslí si tu někdo, že stromy v Praze nejsou ohroženy suchem? Prosím o dodržení časového limitu 3 minuty. Díky. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, od pana primátora jste slyšeli docela zásadní otázku. Myslí si někdo z vás, že stromy v Praze nejsou aktuálně ohroženy tím dlouhotrvajícím suchem? Pokud ano, prosím, zvedněte ruku. Ne, nikdo si nemyslí, že nejsou stromy ohroženy suchem. Myslíte si, že jsme ve stavu stromové nouze? Respektive, kdo si myslí, že naše stromy nejsou v nouze, jak zvedne ruku? Nikdo. Dobře. Prosím, můžete se posunout dál po těch měsících, co tady za váma chodíme, a aspoň to veřejně říct, že jsme třeba ve stavu stromové nouze? Jinde po Evropě vyhlašují klimatickou nouzi. Po světě, nejen po Evropě. Já vím, že je to strašně těžké. Mnoho z vás mi říkalo, že tento názor sdílí, ale že vlastně nevidí žádný leadership mezi vašimi kolegy, žádnou odvahu tyto problémy pojmenovat jasně. Takže tady řešíme dílčí opatření, sázíme jeden strom tady, jeden strom tamhle, bavíme se o parku nalevo, o parku napravo, ale nejsme si ochotni přiznat, že je potřeba dělat něco víc, že je potřeba koordinovat naši práci, že je potřeba, aby příště, až se o tom tématu budeme chtít bavit, tak aby netrvalo 3 měsíce od první žádosti občanů, než dostanete na zastupitelstvu aspoň prostý výčet toho, co už dneska a poslední roky Praha v těchto oblastech dělá. Byla vám tady prezentována informace od pana náměstka Hlubučka, za kterou moc děkuji, protože je to poprvé, co se takhle na zastupitelstvu o tomto tématu bavíme s nějakými většími podklady. Ale už včera na výboru životního prostředí jsme dostali informaci, že to byla především informace pro nováčky v zastupitelstvu, kteří o tom tématu vlastně nic neví, tak aby věděli aspoň něco. No jo, ale za vámi sem chodí občané a dělají demonstrace v ulicích poslední měsíce, kteří chtějí ne informaci pro nováčky v zastupitelstvu, ale aktivitu od nováčků v zastupitelstvu, aby byli ambicioznější a inovativnější než vaši předchůdci. Vy tu možnost máte. A týká se to taky vaší bezpečnosti. Pokud chcete být ještě respektovanými politiky za 5-10 let, tak prosím, začněte dělat něco víc, než co jsme tady dělali poslední 4 roky. Spousta opatření, která by pomohla a která by z vás udělala lídry, jsou připravená z minulých let. Bylo to tady v té prezentaci. Co tady chybí, je ochota věnovat mezi vámi tomu dostatečnou energii a říct si, co jsou mezi tím priority. Určitým kapacity personální, určitým nějaké priority v rozpočtu a začít něco dělat. Bavili jsme se tady o územní energetické koncepci. Tam má 3 scénáře. Konzervativní, když ho přijmeme, budeme úplně zatrapáky, pardon za to slovo. Proaktivní, začneme možná něco dělat a máme naději na to, že to bude dávat smysl. Ale je potřeba na to najít nějaké zdroje. A kde najdeme další zdroje? No když spojíte hlavy dohromady a budete nad tím přemýšlet. Víc než teď, zatím jste na to nepřišli, kde ty zdroje sebrat. Budu rád, když se tady, kromě informování o tom, co se děje, začne koordinovat mezi vámi aktivita na to, aby se toho dělo víc. Já už velmi stručně zakončím tím, že děkuji za to, že jste se začali tím tématem zabývat. Děkuji o to víc lidem, kteří si myslí, že to neděláte ještě dostatečně a možná to nebylo vidět na streamu, ale leželi tady 10 minut prostě před vámi, protože je jim úplně stydno za to, že místo toho, abyste vy iniciativně šli předně a řekli, máme velký, jak říká Donald Trump, máme velký problém a potřebujeme ho trošku jinak řešit, potřebujeme ho řešit podstatně líp než doteď, tak vy čekáte, než si sem přijdou studenti lehnout. Prosím, buďte proaktivnější a pokud nechcete vy být proaktivnější, tak předejte ty pravomoce třeba lidem z výboru životního prostředí, protože vaši kolegové z vaší stran a hnutí ve výboru životního prostředí si toto uvědomují. A včera ta debata byla docela živá, tak já budu doufat, že dneska tady na zastupitelstvu přijmete tak nějaká usnesení, která posunou tu debatu dál, aby jsme tady si nemuseli léhat příště ve větším počtu lidí a aby jsme nemuseli se vás ptát, jestli je vám to úplně jedno, jestli vám jedno budoucnost vašich dětí, budoucnost vašich funkcí, protože jde taky o vaše funkce. Jestli chcete být za 10 let starosty za ODS, prosím, dneska něco dělejte. Jinak ani vaše děti, ani vy nebudete starosty za ODS za 10 let. Děkuju, nashledanou.